Zdravím lidi, dneska máme tady challenge od nejvíc pálivé po nejméně pálivé z Bulldog Ramen. Tady je intro, jak to vypadá, od nejvíc pálivé po nejméně pálivé. Jsem tu i s mým bratrancem Kevinem. Čau. A s mojimi sestrami Sofie a Klaudy. Tady Sofinka a tady Klaudinka. Ahoj. A jako první to bude zkoušet můj bratranec Kevin. Čau, já jsem Kevin a budu zkoušet palivy. Takže ahoj lidi, jmenuji se Sofie a budu zkoušet jenom tyto dva, protože tyto dva jsou nejvíc palivé a bude mě to hodně pálet. Takže začnu od tohohle. Je to hodně dobrý, ale bude celá to pálí a můžu se napít, až tam nepálí. Tak jdu zkoušet nejméně pálí. Já to vůbec žádnou chuť a ani to není vůbec pálí. Takže tomu dávám takových 10 a tomu bych sem dala 8 z 10. Takže bye. Takže já jsem Evelyn, jelikož mě už jste viděli na začátku a jdu zkoušet ten nejvíc pálivý. Takže jdeme na to. Tak ten nejméně pálivý nemá vůbec žádnou chuť. Ale furt je to dobrý, ale nemá to vůbec žádnou chuť. Tak tohle je moje nejmladší sestřička Klaudinka a půjde zkoušet jenom ten nejméně pálivý. Ano. Klaudy? Nemá to, jenom chuť. Pálí to. Ty se napít? Jo. Ty se napít? Tak a kolik tomu dáváš, Klaudy? Kolik z 10? 2. Kolik z 10? A teď? Všem nám to chutnalo a tak video už je u konce, challenge už je taky u konce. Tak video už je u konce, challenge jsme splnili. Těšíme se na další video a prosím, dávejte odběr. Tak video už je u konce. Tak video už je u konce, challenge jsme splnili a těšíme se na další video a prosím, dávejte odběr.